Ahoj všichni, právě jsme na výletě na zámku Červená Lhota. Na tomhle zámku se natáčela známá pohádka, třeba Zlatovláska, nebo pokud znáte, O štěstí a krása se to snad jmenuje. Je to, jak se vyměnily role princezna s Pradlenkou. Je to hezká pohádka, tamhle zámek. Dnes mě loďko ke břehu, jedu, jedu pro něho, jedu, jedu pro krásu. Byli jsme na prohlídce zámku, dozvěděli jsme se, proč Červená Lhota je červená, věří v takovou jakoby pověst nebo rádoby pohádku. A to bylo tak, že zámecká paní měla manžela, který se pořád jenom modlil a i už to začalo štvát, tak mu chtěla z okna vyhodit nějaký ten kříž, u kterého kamenný těžký kříž, u kterého se pořád modlil, jenže byl moc těžký. A takže vlastně ona ho chtěla vyhodit z toho okna, ale vypadla s ním a celý ten zámek se potřísnil krví a proto je podle pověsti červený, ale doopravdy je červený proto, že vlastně červená znázorňovala bohatství. Dřív byl bílej a to znázorňovala chudobu, ale pak nastal takový převrat a přebarvili ho na červenou. Když jsem byla mladší, taky jsme sem s rodičima chodili, tak jsem se vždycky nejvíc těšila na tuhle tu skálu. A za tuhle tu skálu je taková lávka. Tohle to bylo vždycky pro mě ten největší zážitek. A maminka mi vyprávila, že tohle to lezli prý i s kočárem se mnou. Ono jak pršelo, tak ty kameny i ty kořeny jsou docela mokrý, takže jsem zvědavá, jak si povedem. Ono by asi bylo dobrý, kdybych si ten mobil položila a šla bez něj, protože se bojím, že budu potřebovat i ruce. No já bych ráda. Běž vpravo, kam to lezeš, vpravo k tomu zábrali, aby si se chytla. A jo, ale já už jsem jinde. Ne, pojď vpravo. Já se chytnu strom. Ty spadneš. Pako. Už jsem tady, ty kráso, dobře. A jo, ne, bylo to tak hrozný. Ale tohle jsem jako malá milovala. Málo jsem spadla. No. Tady je ozvěna. A tohle je lávka, kterou jsem taky jako malá strašně milovala, ale byla trošku jiná, tohle je novější, tam ta byla taková dost vratká, že stačil sebe menší pohyb a už se to celý rozoupalo. To bylo něco pro maminku. No, ono tohle není moc, ono to není moc lepší, ale hele, držej to řetězy. Dobrý. A po zdolání složitého terénu už nás čeká jenom cílová rovinka. Jedu, jedu.